Hezký den, vítám vás u tohoto videa. Jmenuji se František Kuta, jsem VIA partner pro oblast severních Čech. Já vám chci na začátku moc poděkovat, že používáte naše připojení k internetu od VIA. Mým přáním je, abyste byli s připojením spokojeni. A proto bych vám rád dneska ukázal, jakým způsobem se můžete pohybovat v zákaznickém rozhraní. Zákaznické rozhraní je unikátní prostor na webu, kam se dostanete jenom a pouze vy přes jméno a heslo. A dnes si ukážeme, kde ho najít, jakým způsobem se do něj dostat a co všechno si v něm můžete nastavit. Takže přepínám se do prezentace. Tak, my se koukneme na to, jakým způsobem ovládat svůj účet pro připojení internetu via AirMax. Takže pokud nemáte zaplaceno a dáte jakýkoliv vyhledávač, jak Chrome nebo Mozilla nebo Explorer, tak se vám ta naše stránka ukáže automaticky. Ale pokud jste připojení a chcete se kouknout do toho svého účtu, musíte zadat adresu ručně. Adresa zní airmax.via.cz. No, takže zvolím tuto adresu. Po odklepnutí se mi ukáže ta základní stránka, která se ukazuje, když nemáte předplaceno. Tak, jak se přihlásíme do účtu? Zde máme krásné tlačítko přihlásit se, zmačkneme přihlásit se. Zde vyplníte svůj login a heslo, které jste dostali při montáži internetu. Dáte přihlásit a dostanete se do svého rozhraní. Tak, toto je mé rozhraní. Zde je přehledná struktura, ve které se teď ukáže, jak se v ní orientovat. Že teďka vždycky ukazuje tady šipka, u čeho jsem, takže základní přehled, je tady internet, tento účet ještě není předplacen, takže tady není nic, ale v normálním případě vy tam máte napsáno, kolik je předplaceno a jak dlouho ještě zbývá do konce předplatného. Takže zde máte, pokud nemáte, tak můžete dát předplatit rovnou. Tady jsou nějaké informace o televizních službách a tady jsou informace o telefonních službách, které můžete využívat. Koukneme se na druhé důležité menu, je to předplatit službu. Zde si můžete předplatit vaši službu, na jak dlouho uznáte za vhodné. Je to takový jednoduchý e-shop, takže zvolíte službu, buď via AirMax nebo AirMax Lite. Já v tomto případě tady mám třeba via AirMax. Tady můžete zvolit počet měsíců, na které chcete předplatit. Tady, když těmi šipkami dáváte nahoru, tak se vám přičítají měsíce a zde vám to vyhazuje cenu, kolik vás to stojí. Takže já dám například třeba na jeden měsíc, že chci předplatit. To je za 599, zde to mám. Dále můžu dole zaškrtávat další služby, které chci. Tady mi to píše, že mám tarif sledování TV nebo for Network TV v ceně, takže to nemusím předplácet. Tady můžu dát telefon, zde můžu dát kredit, jaký chci. Takže když budu chtít využívat hlasové služby, si zde předplatím. Doplňkové služby jsou veřejná IP adresa, to je pro unikátní adresa vlastně pro přístup zvenčí, takže pokud chcete využívat IP adresu, používá se výhradně, pokud potřebujete přistupovat na nějaké kamery nebo zvenčí nebo na svůj třeba server nebo počítač.
Takže tady můžete zaškrtnout, ono se vám to přičte. Takže pak tam máte rekapitulaci, budete mít výsledkovou cenu, já jsem objednal jen internet, televizi nemusím, televizní služby, protože ty mám v ceně, takže dám předplatit a zde mi to teda vyhodí možnosti, jakými můžu platit. Je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 možností, jak můžete zaplatit. Je to buď Viakupónem, Viakupón si můžete koupit u nás v obchodě v Liběšicí 142. Je to taková kartička, tam strhnete vlastně, seškrábete takovou polituru, pod ním je kód, který sem zadáte, dáte použít kupon a on okamžitě se vám spustí služba. Další metodou platby je platba kartou. Tu asi znáte. Dáte zaplatit kartou, dáte tam nějaké to číslo karty, platnost, ověřovací kód, dáte zaplatit a je to hotové. Tak, rychlá online platba, další zase vám to pustí do nějakých internetových bankovnictví, vybraných bank, které tady máte, takže pokud ji užíváte, můžete tímto způsobem. Zde je Supercash, to znamená na Sazka portálech, na každé poště nebo benzínce nebo všude, kde mají. Tak pokud dáte, tak vám to vygeneruje tadyhle takový čárový kód, který si můžete vytisknout a tento kód můžete používat, oni si ho tam jenom pípnou, vy to tam zaplatíte a hned se vám spustí internetová služba, kterou jste si předplatili. Tak, další je trvalý příkaz. To je asi nejpoužívanější. Trvalý příkaz nebo bankovní převod. To jsou nejpoužívanější možnosti, jakým způsobem předplácí lidé. To generování je stejné, takže já dám třeba trvalý příkaz, když dám zaplatit, tak mi to vygeneruje jak číslo účtu, variabilní symbol i termín splatnosti. Zde si můžete rovnou vytisknout informace o předplatném. Je to zálohová faktura, takže pokud jste podnikatelé, můžete si vytisknout. Máte tady variabilní symbol, banku, částku a je vyplněná i na vaše jméno nebo firmu. Tak, jakmile zaplatíte, tak vám to pošle na e-mail, který máte v registraci, fakturu, doklad o zaplacení, nebo se na ně můžete kouknout vlastně tady v mojich přehledech. Na to se podíváme později. Tak, bankovní převod je to samý, zaplatit, zase zálohová faktura, hotovostní úhrada v RB, v podstatě také to samé. Tak, takže to je všechno tady k tomu předplacení. To je jednoduché. Tady je nějaký menu objednat zařízení, zde si můžete objednat zařízení pro sledování TV nebo telefonní přístroj pro hlasové služby. Můžete si tam dát i, kde chcete tyto zařízení vyzvednout, takže buď u nás, nebo v Chebu, nebo v Praze. Tak, důležité moje přehledy, jak jsem říkal. Já zde žádné přehledy nemám, protože ještě jsem nic nezaplatil, ale v normálním případě tady máte informace nebo vaše faktury, veškeré doklady o tom, kdy jste zaplatili internet, takže si můžete vždy zpětně tisknout jakékoliv doklady o zaplacení. Takže pokud se vám někde zatoulali, třeba doma nedostali jste je e-mailem, nevíte, kde je hledat, tak je najdete zde. Kdykoliv, když se přihlásíte do této své aplikace. Tak, nastavení, taky velmi důležité. Zde můžete měnit vše, kromě přihlašovacího jména. Takže můžete změnit i jméno, příjmení, e-mail, telefon, adresu a tak dále. Je to důležité třeba pro podnikatele, třeba se změníte ze soukromého, tento účet třeba je tady soukromý, jako na soukromou osobu, pokud chcete
změnit třeba na právnickou osobu, protože vám to zaměstnavatel bude platit, ale chce, aby veškeré doklady zněly na jeho firmu, nebo začnete podnikat a budete si to chtít dávat do účetnictví, tak zde můžete dát název společnosti, IČO, DIČO, dáte potvrdit změny a je to hotové. Podotýkám, že vše, co máte tady v nastavení vašich údajů, tak toto vše, co tady je, tak to se automaticky tiskne do faktury, do hlavičky vaší. Takže pokud chcete tam mít v hlavičce název společnosti, IČO a adresu podnikání, tak si to tady můžete změnit a to přesně, co je tady stanoveno, tak to se tiskne do té hlavičky. Tady potom si můžete měnit hesla, to znamená pro přístup do toho rozhraní, pokud byste měli pocit, že si chcete změnit heslo, aby se vám tam nikdo nenaboural nebo neles do toho rozhraní, tak si můžete změnit heslo, že dáte taková původní heslo, nové heslo, kontrola nového hesla, uložit a je to hotové. Tak, platby a doklady. V tomto menu se skrývá, buď že si můžete zaškrtovávat automatické obnovení platby kartou, to je, když chcete platit kartou, tak by po každé jste mohli platit, a nebo nastavení dokladů. Tady to je důležité jenom pro podnikatele, protože tady si můžete nastavit, jestli chcete do té faktury dát obchodní jméno a příjmení, anebo jenom jméno a příjmení, anebo pouze obchodní jméno. Takže někdo třeba má SROčko a chce tam pouze obchodní jméno, nechce tam žádné své jméno, protože je třeba jenom představenstvu nebo společník. Takže si tady nastaví pouze obchodní jméno a ono se mu v dokladu ukáže pouze obchodní jméno, které uvedl v té registraci v tom mém účtu. Takže tadyhle třeba, jo, když dám právnická osoba, takže tady název společnosti, že tento se mu tam bude zobrazovat. Tak, telefonování SIPy, tom se také můžete pohrabat, to je, že si můžete propojit účet vlastně rovnou navrch na stránky a nemusíte přistupovat ani do vašeho účtu a hned vidíte, kolik máte kreditu a tak dále. Tak, to je vnitřek vlastně toho menu. Myslím si, že je to jednoduché, můžete se tam pohrabat. Pokud si nebudete vědět s ničím rady, tak tady vpravo si můžete dát zákaznické centrum, to je naše hotlinka, kde můžete hned tady napsat nějaký svůj dotaz a oni hned odpovídají, pokud byste si s ničím nevěděli rady. Takže tohle to můžete taky využít. Tak jo, takže to je asi z toho rozhraní vše. A já se zase přepnu zpátky. Tak to je snadné. Já vám přeji, aby vám zákaznické rozhraní vždy dobře sloužilo, aby vám připojení k internetu od VIA sloužilo vždy na 100% a těším se u dalšího videa, které vám pomůže objasnit ovládání veškerých věcí na internetu. Naslyšenou.